Tak, je 17. května a jsme na srazu po 40 letech ze základky. To je náš učitel třídní, Zdeněk Kousek, paní Krauzová. Tady bude kapela. Tady jsme v druhém rozhovoru. Ivan Pelikánu. Já mu to tady takhle všechno. Se mi nebude klepat ušel. Dneska jsme tady 4 vole. Jste měli do počkání, no a Marta hrálo. Ahoj. Nic jsme nepraskli, neboj se. To je na to cvičení. Tak moji vážení spolužáci, naši páni učitelé, vítám vás tady na našem srazu. Doufám, že se vám tady všem bude líbit. Takový organizační nějaký, kdybych vám řekla, pohoštění máme formou švédských stolů, které budou tady vedle. Každý máme přípitek, bytí si budete kupovat každý sám. Večer nám tady bude hrát kapela. Tadyhle Honza Chaloupku nám zajistil. Autobus. No a jinak vám přijde zábava, protože za 5 let se sejdeme zase, no. Zdravím všech teda, no. Děkujeme, že jste přišli. Si mal dole na cvičený oko, vidíš, tak se Všem chtěla děvčatům poděkovat, že si dali tu práci a dali tohleto monstrum do pořádku. Děkujeme jim moc. Začneme to dělat už dřív než za 5 let teďko. Já mám návrh za kdy. Já bych řekla 14. to třeba příští týden. Ale já vám něco řeknu. Posílala jsem 106 pozvánek. Podívejte se, kolik nás přišlo. Může se dostavit, pozdravuje všechny, přeje hodně zdravíčka. Pak Zdena Pajerová dneska volala, že nemůže přijet, že má nějaký svoje rodinné problémy, je to daleko, že jo, a tak dále. Takže všechny pozdravuje. Kdybyste někdo chtěl, Hela Střímelská má na ní mailovou adresu, abyste se s ní spojil, kdybyste s ní chtěli mluvit nebo tak, nebo jí poslal fotky. A pak jsem mluvila s paní učitelkou Pecháčkovou, všechny vás pozdravuje. A jelikož má něco s kolenama, tak říkala, že nemůže přijet, že byla někde u doktora včera, jo, že ráda by vás viděla, ale že vás taky moc pozdraví a přeji vám hodně zdraví do života. Takže to jsou všechny věci, co já Maruška Platová má taky přeji zdraví. No a jinak se chci zeptat, chcete jako obvykle udělat kolečko, říct, co se u vás doma změnilo, nebo to chcete jít jako na koho se máme obrátit, případně kolik máte vnoučat a podobně za těch 5 let. Takže chcete to tak nějak organizovat, nebo to chcete si popovídat mezi sebou, jo? Tak dobře, tak začneme tady to naše, co se změnilo, co kdo má, co tak tady od pánů učitelů. No, jako vstát a říct.
jako vstát. A má děti, 4 vnoučata a tak podobně. Aby jsme věděli, co děláme teďko. Takže já bych vás chtěla moc pozdravit a chtěla bych poděkovat za to, že jste nás pozvali. Jsme vždycky hrozně rádi, protože vidíme, jak vzkvétáte, jak se vám dobře daří, jak si žijete dobře. Já teda nebudu mluvit moc za ostatní, ty vám to řeknou. Já jsem teda v důchodu, odešla jsem tady ze školy, dělala jsem 4 roky starostku města, což bylo za trest a myslím, že jako to mě dodělalo. A teď si teda odpočívám a snažím se užívat svoje vnoučata. Mám vnoučata 3, z kterých mám radost. Samozřejmě nejstarší vnouče už vyšlo teď základní školu, takže už nemůžu pomoct. Pomáhala jsem do té doby, dokud teda pomoc chtěla, oni ji nechtějí, oni všechno umí, všemu rozumí a my jsme všichni hrozný lovci. Takže já vám přeju, abyste se dobře bavili, abyste si to tady užili. Škoda každý chvilky, kterou byste promarnili. Já vím, že se sotva poznáte, ale až budete odcházet, tak budete o sobě vědět. A budete vědět, že jste k sobě patřili kdysi dávno a ono je to v tomhletom věku už docela nutný. Takže děkujeme ještě jednou za pozvání a dobře se bavte. Já už jsem bohužel taky v důchodu, ale ještě kdyby jenom kreslení. Takže ještě učím, možná, že poslední rok se učím. Mám 2 vnoučata, a co se týká školství, tak to zažíváte už dneska s vnoučatama taky, jak to vypadá. Všechno znají a neznají a všechno vědí a nevědí. Na nás může potvrdit sám jako mladší kantorka. Takže děkuji za pozvání a pěkně se bavte a pozvěte nás, jestli budeme schopni, tak ještě. Já předně vám děkuji, že jste mě pozvali a musím vám říct, že vypadáte velice dobře. Na kosteleckou školství mám ráda. Já jsem přestala učit v 92 kdy jsem onemocnila a 2 roky jsem byla souvisle v nemocnici. Pak jsem přešla do invalidního důchodu. Potom jsem souvisle přešla do starobního důchodu. No a teď jsem doma a užívám si důchodu tak jako ostatní kolegyně. Mám 3 vnoučata, 23letého vnuka a 18letá děvčata. Když jsem byla hlídací babička, protože když potřebovali, tak jsem dojela a zahlídila. Bydlejí v Králupech a syn, ačkoliv je kostelecký patriot, tak do kostelce nepůjde, protože v Králupech postavil dům a jednak tam má jiné podmínky vůbec k životu. Teď jsem opět hlídací babička, protože si pořídili velkýho psa, který se každý bojí. A kdykoliv pojedou, tak já jsem tam přihlala a dala psa a starám se. Jinak mám 92letou maminku, které každý den a taky se o to starám. No a to je tak asi všechno. Jinak bych vám přála do vašeho života dál úspěchu a zdraví. Já bych paní učitelce poděkovala za znalosti ze zeměpisu, které nám dala kdysi dávno. Ale ze zeměpisu hlavně, kdy teda byl stabilní průmysl v naší republice a já jsem si na to udělala kariéru. V té době. Dneska mi je to platný a mrtvýmu kadidlo. Protože je to všechno pozavíraný a
a změněný a přestěhovaný do zase východnějších států. Dobře. Taky řekněte mi, když aby paní učitelka věděla. No, já jsem byla strejčková ze Svarbína. V 68. jsem odešla do textilního průmyslu do Tamhalgu a tam jsem zůstala téměř. Jsem tam do dneška, no, ale jinak říkám, všechno je pozavírané, protože ač jako se to jako takový podnik preferuje velice dobře, ale obchoduje pouze s rozvojovými zeměmi, jako je Pakistán a lítají hodně do Číny a prostě zkrátka do asijských států. Ale jinak opravdu na tom jsem se postavila kariéru. Jenom bych vám poděkoval za pozvání. V podstatě už jsem jeden z těch nejstarších, který ještě tady na té škole učili. V podstatě ještě i starší je paní učitelka, jak jsem říkala. No, jinak už jako bohužel všichni odešli tam, kam směřujeme všichni jednou, nebo to už máme dost času. Takže děkuji za pozvání a jsem rád, že jsem mohl mezi vás přijít ještě a trošku omládnout, protože přece jenom potřebuji. Když jste mladí, pořád ani dostáváte a mladí krásní, úspěšní. Jinak v mém životě se toho moc nedělalo. Ze školy jsem, tady z kostelské školy jsem odešel už v 85. Kdy jsem byl předající v Kolíně a kouřili taky, takže trošku jsem cestoval. No a tam teď jsem tam přešel na 1 rok sem zpátky, kdy byl jsem nucen. No a odešel na ministerstvo, kde jsem pracoval 7 let. 8 let jsem tam pracoval. Teď jsem v důchodu už 9. rokem a užívám si ho. Mám v současné době, už jsem teda pradědek, už mám pravnouče, takže už jako moji synové se činili, mají dva. 3 vnoučata mám a 1 pravnouče. Ne takovou. Jsem doma, dělám na zahrádce, že potřeba, jsem tam něco kutím ještě, a to jsem ještě nezapomněl. No a starám se trochu o sokol, tady v Kostelci, kde pomáhám, jak sež mohu. Jinak pracuji ještě v Sokole v Župě a na ústředí pracuji tam jako v jedné komisi v Sokole. No jinak jako, to je tam všecko. Přeji vám hezké odpoledne i večer. Mějte se pěkně a ať se vám daří v životě. Děkuji. Já můžu říci, no, tak jsem v částečném invalidním důchodu, mám 4 vnoučata, 18, 15, 8 a 5. No a jinak práce to mě nestřehná nikdy, kde, tak teď jezdím do nějakou doby autoservisu. Jinak vše při starém. Dáme tudy to dokola, ty. Začni ty, že nemáš čas věčně, tak mi řekni na něco. To budu Rok, nebo rok a půl, takhle. Rok, půl, porychlý. To je dobře, přišel. No a jinak tady dám poslanci převáží na závěr, tak jestli žádný
A nejde ho sehnat. Mám se dobřete na trojku, jo, ale moc a lepšo. Ivane. Já jsem tu už dvakrát s váma byl, třikrát. Ivan Pelikán, chodil jsem do Cčka. Zde přítomných učitelů mě učil pan učitel Kousek tělocviku. Na to mám takovou vzpomínku, že přinesl určitou avantgardní myšlenku nebo směr do školy, když už je věkem, mládím a takovým přístupem docela sportovním. Jinak když jsem přišel do Prahy do školy, kam jsem tedy byl zavlečen rodiči, jsem dobrovolně do té Prahy asi nešel, tak tam ti učitelé byli mladí okolo a samozřejmě byl to pro mě skoro šok, protože tam se opravdu, jelikož to bylo v 68. roce, nebo krátce na to byl 68. rok, a to je vlastně dneska výročí, který bych chtěl poděkovat, protože to byl pro mě rok velice takový nadějný a celý euforie. Škoda, že tak záhy skončil. Člověk se rozvíjí, dospívá, pomalu vede nějak rozum a najednou nadměrně svobody a všeho, co se mi dostávalo. No, ale abych to zkrátil, zakročil jsem znovu na Možnovce, tam jsem se vrátil, jsem tam 13 let spokojený s rodinou. Moji synové, tak jako minule jsem vám vyprávěl, tak se stále neoženili. Stále ještě shodují a jako jsou nadaní, mají nějaký slečny, ale víceméně toho moc nevidím. No a tak pro mě vlastně tento domov je relaxací, protože většinu svého času trávím v městu. Tak vám přeju hodně zdraví, hodně spokojenosti, já jsem se to sešel za těch 5 let a bude se zase tak vždycky popovídat a těšit se. Jo, to jsem já. To máš položaný. Ten jsem pořád teď do toho nešel. A to mě vlastně dostalo do Plzně, protože už jsem vstál. No a co? Jsem rozvedený, mám kluka, tomu je 35, žije v Aténách. A co ještě? No, dělám ve Škodovce, jsem výletá. No, jezdím po světě, stavím těžký obráběcí stroje. A jezdím do Kostelce, protože tady mám chalupu a bábu, ne? No a... To já jsem všechno, no. A já jsem vlastně prvně, protože jsem vždycky byl pryč. Jednou jsem vám posílal pohled, myslím, ano, to je pravda, ano, minule. No. A teď jsem to stihnul jen tak, protože si to vůbec nevěděl. No a jsem si říkal, to je letos je určitě 40 let, tak musím někomu zavolat. 40 let ještě. Tak jsem Ty máš jenom adresu. Karlovi pošel už týmu a ten teda řekl, jo, je to 17. No, to není to, teda přijde. Pak jsem volal Evgenii, všechny čísla jsem těžoval. Ale prostě šikovně, to máš taky jednou. A nikdo tě nepoznal. Já jsem Jára Bolesná, Hejnarová, bydlím v Oležce, pošabli jsme si tam domek u rodičů na zahradě, takže jsem stála v Oležce. Celý život pracuji v administrativě, teď pracuji u akciové společnosti, která se jmenuje už bych mohla jít za 2 roky do důchodu, takže snad slepu v Praze z práci. No a mám jednu vnučku 4,5 roku. Děkujeme. Mě všichni znáte, že jsme Skalická. Já ne, já tě minám. Ty ne, no, tak Ivana Skalická, zase ona teďka Jivková. Jsem babičkou, mám jedno vnouče.
No, změnila jsem místo asi před 2,5 lety, úplně jiný obor, byla mi nabídnutá práce v domově důchodců a jelikož mám v povaze, bych řekla, takový dobrý vztah k lidem a hlavně ke starým lidem, tak jsem ráda, že tam pracuji. Tak nám tam taky zarezervuji místo. Já jsem Hana Skřivánková, mě asi znáte. U mě je to furt všechno stejný. 2 kluky, babičkou nejsem, no bydlím tady v Kostelci. A děláš Všechno stejný, nic jiného nevím, no. Čekáš na důchod? Čekám na důchod, jestli dělám zásah jiný. Já jsem Jiřina Fousková. Bydlím v Dobšicích u Oseka a jsem rozvedená. Mám 7 vnoučat. Stále hlídací babička. Jsem v invalidním důchodu, ale pracuju. Střídám hlídání a práci, abych nepřišla do blázince. Samý peníze. No, jinak nic novýho, no. Má se dobře. No, mám se dobře. Tak já jsem Ludmila Novánková, Svobodová, bydlím v Dobrom Poli, dělám správce v stavbárně v Malešnicích, mám 2 dcery, 4 děvčata, 15, 10, 9, 7 let. Jinak všechno stejný. Tak já jsem Věra Strejčková, od 68. roku bydlím v Tanvaldě. Co se týče teda vnoučat, máme pochopitelně taky. Kolik 2 a další 2 čekáme z každé strany v říjnu. Jinak opravdu díky teda znalostem ze zeměpisu základní školy podotknu, ač paní učitelku si nepozná, co se omlouvám. S tím jsem se teda dostala hodně do světa. Činnost pracovní jsem předala mojí dceři, momentálně jsem v plném invalidním důchodu a užívám si teda krbu rodinného, hrozně ráda užívám do krmový kamen, sušitý živí a ostatní mě teda v celku ani nezajímá, ale zajímám se o veškerou komunální politiku, ale i státní, ale tak hrozně štve. Já jsem Eva Švejdová, Číhalová, bydlím v Jevanech. Vnoučata nemám, protože dcera má tisíce jiných zálib a cestování po světě, takže to nevypadá, že by nějaké bylo na světě, na cestě. A jinak jsem po 34 letech opustila zámek a 3 roky pracuji v Praze v Prahu projektu. Takže myslím, že je to skoro lepší než tady na zámku a musím říct, že teda se mi moc po Kostelci nestýská a chodím sem vlastně jenom protože tady mám pořád matku, o kterou teda jsem nucena starat, ale vždycky, když přijedu, tak asi v 6 nebo v 7 večer, tak musím říct, že je tady mrtvé město. No a jinak bydlím v Jevanech a nehodlám se z nich hnout. A do důchodu mám daleko, spočetla jsem, že v roce 2014, takže to je ještě hrůza. To je asi tak všechno. Já se jmenuji Dana Šustová, ze Svobodna Vyzralová, pocházím z Kostelce, víte, a jsem pořád na Kolínském okrese, jsem zásmuka a učím v Kouřimi. Učím tam tedy od té doby, co jsem vlastně vyšla ze školství s přestávkou tedy mateřských dovolení. Dále bych jenom chtěla říci, že nevím, jestli se s vámi sejdu na dalším srazu, protože mé děti mi zakoupili seskok padákem. Já se ještě oni mi jednou koupili
utíkali prostě do jeskyní. No to jsme přežili, tak jsme se tady vzduch možná. Ne, to si dělám legraci, jo. V tomhle případě. Mám tedy 2 děti, zatím nemáme žádný vnoučata. Vladimír, rozvedený, vlastně kvalitní důchodce, 3 vnoučata. Já jsem byla nejvíc, bydlíme už 30 let v Kolíně, celkem je to tam docela dost. A já taky změny, takže jednou, když jsme se tady sešli, jsem se udělal čas, takový jsem dvojnásobný. No vidíš, no. Od syna je to vnuk Daniel 5 roků, od dcery Nikolka 2 roky děti byly. Zdraví, krásně, užíváme si to všechno v pohodě. Změna další. Jak jsem měl 12 let autodopravu, jezdil jsem po světě v 8 zemích Evropy, tak to už taky není pravda. V nejlepším jsem to nechal, program přestat. Nejlepší přestat, protože co se děje dneska, takže v roce, jak otevřeli hranice, v 2004 jsem to nechal a dostali jsme nápad se ženou, že má obchod v Kolíně, tak udělat jako pobočku našeho chrámu kolínského v Milovicích, protože naši mladí tam se odstěhovali, takže do budoucna bychom jim jako udělali takovou příležitosti tam, protože tam je to taky takový divný. Tak jsme se tam jako přestěhovali, pronajmuli jsme druhý paket obchodním nábytku. Bylo to moc veliký, že má bytový text do šarmenku, tak jsme tam přidali dětský texty a papír lidský, tak jsem přidali jsme do dodačky a já jsem dělal 4 roky tam vedoucího, to už taky není pravda. Takže snaha je teďko už po mateřství, tak jsem jim minulý měsíc předal klíče. A teď si sám schání nějaký šikovný zaměstnání a posunet do toho důchodu nějakým způsobem ještě tak nějak aktivní hlavně. Takže je to v tom zdraví. Jinak to bylo 5 let opravdu náročné pro nás. Takže to je nějak všechno. Bydlím v Českém Brodě, mám 3 dcery, vnouče se žádný, Mají čas. Mám pořád bydlím v Kostelci a zmínil se akorát, že mám klučku víc, mám 3 nebo 4. Pracuji poněkud pořád. Jsem Jirka Moravec, bydlím v Kostelci, stále už je země dětek. Dědek to vozí. Správního kluka, je to hrozný ďábel, mě na to nám dává. O dědečkovi Já se nic nezměnilo. Moc se snažím ještě sedím za volantem, ale je to určitě lepší. Je to vidět. Tak asi je. Tak umovej, tak to asi bude poměrně. Děkuju, vlastně. Jsem Jana Procházková, narodila jsem se jako Roznědínská. U mě novýho nic není taky, vy říkáte, samozřejmě vnoučata, u mě bohužel ty vnoučata stále nejsou, strašně po nich toužím, takže si půjčuju u sousedů a tak. A občas hlídám někde, že, prosím. Hlavně, když je neunášíš. Ne, neunáším, ráda si půjčuju a velice ráda. No, to je na tom to nejlepší, prostě pošušňat, rozmazlit a zase vrátit. No. Takže se prostě těším, až mě někdy udělají babičkou, ale se asi dala do studování, takže ani náhodou. Takže doufám, že za těch 5 let budu moct jít něco jiného. Ještě jsem zapomněla vyřídit vzkaz a Smarušky Dolejší.
nejlepší, teda plakový rozený. Hrozně jí mrzí, že teda tady nemůže být s váma, kdyby náhodou někdo jste měl zájem, tak tady bude na keramický trhy. Takže kdybyste se někdy chtěl spojit, takže by ráda vás všechny viděla. A nebudu dělat těch 5 let. Tak, já jsem Mirka Čvančarová, rozená Jacová, mám 2 děti, za těch 5 let se nic nezměnilo, pořád pracuji ve stejné firmě a pořád mám vnoučata. Marie Nováková, Soudana Santoníková, u mě se taky nic nezměnilo. Stále dělám v optice, jo, ale vlastně začátkem září mě čeká vnoučátko. Tak už se připravu na tu babičku. Už se docela těším. Helena Jeřábková, rozená Střímelska. Přestěhovala jsem se do Hostivaře, dělám ve zdravotnictví, mám 2 děti, dceři už je 30 a má 3letou holčičku, takže jsem babička. Syn teďka dodělává školu, je mu 25 let a chtěla bych se vrátit do Jevan, chtěla bych tam opravit domeček, no a v současné době se starám o maminku, protože už je skoro ležící, nemohoucí, takže jsem hodně potížená. Věra Zemanová Záleková. Já pořád žiju tam v těch Kotárech, úplně někde jinde, takže jinak, kdybyste projížděli Kolín, Česká Taková, takže v podstatě velice ráda vás uvítám. Od samého začátku učím pořád stejně na obchodní akademii, takže v školství jsem se trvala, myslím, že tam vydržím, aspoň doufám, do těch pár roků. Jinak jsem babička šťastná, starší dceři 29, mladší 24 a mám 6letou šikovnou vnučku a perfektního vnuka 14měsíčního lásku. No a jinak jsem jezdím, jak trošku to jde, tak teďka za tatínkem. Já jsem Zdeňka Tuhová, Žájková, taky se u mě nic nezměnilo. Jsem pořád rozvedená. Nejstaršímu synovi bude 36, nejmladšímu 28 a prostřední, od něho mám 3letou vnučku skoro. Takže. A šikovný. Já jsem Milu Šemalá, rozená Šindílková. Dělám, když byste teda potřebovali, když mám o té protekci stále v Bohnicích na psychiatrii. Tam, když byste potřebovali, jsem na centrálním příjmu, takže hledat, co vám můžu teda zařídit, než bych se pohlubila nějak. Jinak mám 4 vnoučata a všechno přistaví. To se tam všichni nevejde. Já jsem Žehnalová Jamotová, jinak se nic nezměnilo za 5 let, stále dělám doma, kluky mám 30 a 28, svobodu bez vnoučat. Já jsem stále šťastná, vždycky už 35 let, jinak tichá, za svobodna mám 4 vnuky, 11, 2x8 a 1 6. 3 chodí do školy, 4. teprve půjdete, jsou strašně šikovní, jsou hyperaktivní, nevím, o kom to mají. Jeden hrozně rád čte, říkají, že je po babičce Stáně. Jinak od syna vnuci, ty říkají, že nejlíp peče babička Stáňa, tak jako nevím, co je na tom pravda, ale pracuji ve zdravotnictví stále. Moje hobby je sudoku, luštím jak blázen, když mi to nevychází, tak to trhám a zahazuju, jezdím na kole, za rok najedu tak 1000 kilometrů, letos už budu mít tak asi 500. Když jsem šla autem. Továrník po ukončení studia jsem zakotvil v bezpečnostních službách. U úrazu jsem začal učit na policejní akademii, kde učím dotečka a jinak mám měsíční vnučku. Všechno. Já jsem já jsem dělal, že si tady musíme nakazit do vodu
mám 2 syny, jednomu je 22, druhému 20, oba studují. Asi tak všechno. Dneska se tady pravidelně, vždycky se sem těším. Vždycky jsem lázecký a doufám, že na východní. Se sem rád, se těším, je tady vždycky krásný, že jste vždycky přitahuje. Jsem Karel Kuma, bydlím na Vyhlovce, od minule si taky nic nezměnil, jsem stále svobodnej a dělám Slavobrud. Jarmila Zaranová, provdaná Borovičková, 11 budova. Od poslední doby, co se změnilo, nastoupila jsem do Markru, jak víte, je to německá firma. Všichni Němci vás upozorňují, jsou fašisti. Protože skutečně jsme tam seděli zády jako oknu, vešla tam delegace 6členná a jeden vyloženě fašel v těch kalhotách a se takhle zahoupili, bral si ty šandy a ono je tam asi 200 lidí, ta obrovská hala, tak prones všechno do plynu, jo? Takže bych ho bývala zabila, tak jsem mu odešla. Všechno do plynu, jo? Stačilo mi. Takže jsem spočila, balím pro cukráře, je to soukromník, flexibilita, hospodářství, soboty, neděle, svátky, za normální peníze, bez případů. S politikou fakt nechtělo něco dělat, prostě je to neúnosný. Jinak zájmy, jo, ještě takhle, v rodině, koníčky. No teď si viděla, sportovní zájmy zůstaly, se předsedkyní dělal výchovní jednotu Kozoje. Apeluju na všechny chlapy, kteří mají mobilní fotbalisty a nekopou do Kozoje. Všechno do Kozoje a hlavně v lékárně nemáme. Jinak to je všechno. Jenom z Vížovky, pracuji ve stavebnictví, už vlastně jsem skončil vojnu, tak jsem na to věci celkově řádem, 2 dcery, jedna 31, druhá 26, no, svobodný. No, nechce se holkám do toho, Sojková, Vížovky. Mám 2 syny, 27 a 23, ten mladší ještě studuje. Taky se k ničemu nemají, takže nejsem bába ani čekatelka zatím. Pořád jsem ve veřejné správě a mám vám říct pozdravy od Evy Velikový soustružníkový, která se sem chystala a nemohla dorazit, protože jí do toho něco vlezlo. A moc vás pozdravuje taky Roman Machytka, který je dneska na 75 své tchýně, takže taky nemohl dorazit. Ticho. Jmenuji se Malý Václav, jsou tam 3 děti, 4 vnoučata, 5. na cestě, dělám ve službách. Nic víc se nezměnilo, stav je stejný. Ale co, když... Amráčku, co nás děláš? No, já se tím představím. Takže kameraman Zavenáček Pavel, mě určitě znáte. Od posledních 5 letech se nám narodilo další vnouče. No jinak zase jezdím s ovnoucucem furt ještě. A mám se docela dobře. Je to na mě vidět. Druhý. Světoznámá skupina Nominativ s Honzou Chaloupkovým, naším spolužákem. Tady představujeme Áďa Markovičů, tam je zpěvačka někde. Už ji vidíme, tady je, ano. Libor a jeho chlazaný.
našem srazu. Přivítali bychom paní učitelky, učitele, kamarády, kamarádky. Užijte si to, mějte se hezky, popijte, pohovořte a spíte. A rád bych oznámil, že ve 3:45 se má konat prohlídka nebo exkurze pivovarů, tak zájemci si to pamatuju, ale stojí to 50 korun všimného. Tak se mějte hezky a bavte se. Tohle je úplně nový. Žaluzie dřevěný a ve střeše je střešní párník s žaluzemi a s takovým
systémem komínového efektu, vlastně to nasávalo studený vzduch a kolem těch vařících, vlastně kolem té vařící mladiny, ta pára vstoupila nahoru do párníku a valila se po té střeše pryč. Předpokládám, že to muselo být cítit po celém Kostelci, že to krásně vonilo určitě, ale to se já nepamatuju. Ten potok, jak tady smrděl pod pivovárem vždycky, co? Počkej. Počkej, ještě chvilku. 300 pade, jo. Jeden. To je dobrý. Tak si tam měl víc, a teď na fotku, tak když tam nebude. Musíme si tě taky zvětšnit. Když tady nebyla od začátku, tak tě musím představit.